opera Tosca Giacoma Pucciniho patří jedním z nejlepších operních děl světové literatury. Takže se prostřednictvím opery dostáváme do tří římských lokalit a je to velké strhující veristické drama vlastně všemocného policejního prefekta Scarpy. To je jedna z těch postav, vynikající baritonová role. Potom je tam zpěvačka Tosca a malíř Cavaradossi a máme velice zajímavý trojúhelník tří individualit. A teď je to kdo z koho a drama může začít. Plánovaná premiéra se ještě neuskuteční z diváky, bude sice zde v divadle, ale budete ji moc sledovat být u toho v sobotu 13. února nebo na druhé premiéře v 15. února vždy od 19 hodin prostřednictvím televizního přímého přenosu a přenosu na YouTube kanálu.